Krásný den. Dnes tu mám takovou smutnou otázku, která se týká manželského vztahu. Dobrý den, Denisko. Mohla bych se s vámi prosím poradit, co dělat a nedělat, když mě manžel řekl, že ho nepřitahuji, že mě nemiluje a nic ke mně necítí. Má mě jako kamarádku a matku svých dětí. Přes rok spolu sexuálně nežijeme a postupně jsem se začala uzavírat do sebe. Nekomunikovala a začala ztrácet sebe. Je pravdou, že jsem téma začala řešit dvakrát, ale vždy mě stačily slova útěchy a že bude vše v pořádku. A teď vím, že jsem náš vztah brala jako samozřejmost, což bylo špatně. Minulý týden, když jsem se ho ptala, jestli náš vztah spolu zkusíme uzdravit, tak řekl, že by chtěl, ale ne se mnou. A že příští týden ke vztahové terapeutce jede jenom kvůli mně. Hodně mě jeho slova bolí. Včera zase řekl, že se tam těší, co mu terapeutka poradí. Jestli se dají city v něm ke mně opět probudit. On to chtěl řešit před rokem v poradně, ale já jsem nechtěla. Řekla jsem mu, že když jsme manžele, vztah se budovat nemusí. Ale po zjištění dané situace jsem změnila názor. Měla jsem špatné vzory ve svém okolí a nikdo mě nenaučil vážit si životní lásky. Až vaše videa, na které moc ráda koukám, ale už je nejspíš příliš pozdě na opravu. Tvrdí, že v tom nikdo další není. Máme 10letá dvojčata. Řekl, že by chtěl být sám, ale že kvůli dcerám zůstává. Příští pátek máme jedno manželské poradny, tak uvidíme. Jsem už opravdu hodně vyčerpaná a hlavně nevím, kudy kam. Proto se na vás obracím s prosbou o pomoc. Tak já děkuju za tuhle otázku a věřím, že v tom či onom ohledu mluví s dušem mnoha dalším, protože to, co je ve vztahové dynamice popsáno, se může týkat a týká mnoha dalších párů. Tak já to trošku rozkouskuju, ty dotazy, protože tam je víc témat. Jednak, možná začnu od konce, pokud tam nikdo další není, tak to je skvělá zpráva, protože většinou, když se objeví někdo další ve vztahu, tak tím se to hodně zamotává, hodně komplikuje, je tam logicky víc emocí, hůř se odpouští. Takže pokud řešíte v uvozovkách jenom partnerské neschody nebo ztrátu přitažlivosti, pokud se ty konflikty týkají zatím jenom vás dvou, nebo ty složitosti týkají vás dvou, tak to je v podstatě dobrá zpráva pro případnou proměnu vztahu. Určitě bych tady taky řekla, že v posledních letech velmi mnoho vztahů dostalo na frak. Velmi mnoho lidí dostalo na frak v tom či onom ohledu. Velmi mnoho věcí se mění v naší společnosti a spolu s tím se mění i vztahy. A některé vztahy se mění tím způsobem, že potřebujeme najít nějakou novou perspektivu ve vztahu. Potřebujeme tomu vztahu vdechnout nový život. Potřebujeme něco třeba i z gruntu přeorganizovat, předělat a obnovit. A někdy se ty vztahy mění i tak, že ti dva jdou od sebe a vlastně začnou novou etapu života, každý sám za sebe, jeden bez druhého. Můj postoj je, že vždycky stojí za to nejprve se pokusit o zlepšení toho stávajícího vztahu a vím, že je tam i velká šance, i v případě, kdy máte vztah vyhořelý, prázdný, ztratila se jiskra, ztratila se přitažlivost, jsou tam zranění, je tam nějaká bolest, máte pocit, že jste se odcizili. A tohle všechno jsou faktory, které lze měnit. A to neříkám jenom z nějaký teorie, to je pozorování. Já 20 let vedu kurzy pro páry a jsou to tisíce lidí, tisíce a tisíce, kteří se zúčastnili seminářů pro páry. A velká část těch dvojic přijíždí s velkou bolestí. A jsou tam i dvojice, které jedou, aby si vztah zlepšili a tak nějak do budoucna pojistili nebo vytvořili ještě hezčí platformu pro ten vztah a jezdí spousta dvojic, který opravdu jedou v tom, jak by se dalo říct, posledním tažení.
No a za mě důležitá zpráva. Nenechte se odradit tím, pokud mezi sebou máte odcizení, nelad, bolest. Taky otázka byla, že manžel říká věci, které mě bolí. Každý občas říkáme věci, které nás bolí. Partnerovi, partnerce, dětem, dalším lidem, rodičům. Jo? Každý z nás jsme řekli věci, které nás bolely, nebo respektive které toho druhého bolely, a kterých jsme třeba i později litovali. Takže ono záleží, když se bavíme v nějakém neladu, když se bavíme v nějakém afektu, někdy říkáme bolavá slova tomu druhému, protože máme náročné období v osobním životě a nevíme kudy kam, a tak můžeme být i nerudní na toho druhého. Takže každý to známe, každý jsme tam byli. No a pokud si říkáme ta bolavá slova v nějakém neladu a afektu, tak je důležité vědět, že to bereme s rezervou. Jo? A i když se taková slova můžou hodně zabodnout do nás, tak se na ně příliš nefixovat a i vědět, že i každý z nás jsme určitě mnohokrát řekli něco, co jsme nemysleli úplně vážně. Špatné vzory v okolí. Ano, my se učíme hodně na základě toho, co vidíme kolem sebe. Ale to neznamená, že bychom nemohli ty špatné vzory postupně nahradit nějakými dobrými vzory. A v oblasti vztahů za mě je velmi důležité začít vlastně studovat a zkoumat to, co funguje. Což jsem udělala i já ve svém životě. Já jsem měla to štěstí, že jsem ve 20 letech začala jezdit na různé seberozvojové semináře, výcviky práce s tělem a sexualitou, vztahové kurzy u mnoha učitelů po celém světě. A vlastně jsem se dívala, co ve vztazích funguje, co ve vztazích nefunguje. A pochopitelně mě to obrovsky obohatilo na osobní úrovni. A v tom našem životě, myslím, jako v životě mé rodiny bylo hodně taky co léčit, protože v mé rodové linii byly rozvody, byly neshody, byla tam vlastně taková jako nabouraná ta schopnost dlouhodobě udržovat láskyplný vztah. A možná právě i proto mě to téma zajímalo. A vím, že my se můžeme naučit, co jsou principy vztahu, které fungují, co tam vlastně potřebujeme, aby ten vztah byl vyživující, láskyplný, i jiskrný, i po mnoha letech. Takže tohle se dá naučit. To není zase žádná překážka. Pak je tam další faktor, a to je léčení vztahu, protože v tom odcizení většinou už za sebou máme historii, kdy jsme jeden druhému udělali věci, které tu druhou stranu bolely. A tam je důležité dát i tomu prostor a vlastně dovolit, aby ty pocity šly ven, ale ne ve formě nějaké destrukce, ale ve formě takového odložení toho, co bolelo, abychom to v sobě nedrželi. A protože když to v sobě držíme, tak to mezi námi vytváří hradbu. Pak jsem tady chtěla zareagovat ještě na další věci. Se znovu dívám do textu. Muž zmínil, že se těší, jestli mu terapeutka něco poradí, zda se city dají probudit. Bezpečně. City se dají probudit. City se dají probudit i tam, kde si ty páry mysleli, že už tam není zhola nic. A opět mluvím ze zkušenosti. A za chvilku ještě řeknu, co k tomu potřebujete, protože je to takový systém, který můžete projít, který opravdu je takovou jako obrodou pro vztah. A pak je tady ještě téma, přes rok spolu sexuálně nežijeme, postupně jsem se začala uzavírat do sebe, nekomunikovala a ztrácet sama sebe. Jo, takže to je druhá věc. Tak já teďka bych chtěla se zaměřit ještě na dvě oblasti. A jedna je, a tohle jsou v podstatě pilíře, které potřebujeme využívat, když chceme podpořit jakýkoliv vztah. A jakýkoliv partnerský vztah. Jednak se zaměřujeme na to, co ve vztahu funguje. To, co funguje, posilujeme, to, co nefunguje, pouštíme, vypouštíme, eliminujeme ze svého života. Ale vztah k partnerovi není jenom o vztahu k němu. Vztah k partnerovi a partnerství je i o vztahu, který máme každý sám k sobě. Protože ten partnerský vztah i další vztahy nám způsobem zrcadlí, jak přistupujeme sami k sobě.
Tím pádem, když chceme vztah v partnerství posílit, uzdravit, vylepšit, vyléčit, tak se jednak zaměřujeme na budování vztahu, opravování vztahu, léčení vztahu a krásné věci, které můžeme zažít ve vztahu. A současně se ale díváme na vztah, který máme k sobě. Takže teďka řeknu k oběma těm bodům takový jako kroky, který je zpravidla důležité jít, aby jste došli toho, co potřebujete. Co se týká partnerství, tam využívám systém, kde se díváme na několik partnerských oblastí. Je to polarita mezi mužem a ženou. Jsou to emoce a jak zacházíme s emocema ve vztahu. Dusíme je v sobě, pouštíme je na druhého destruktivním způsobem, utíkáme před nimi, utíkáme před svými vlastními emocemi nebo před emocemi partnera. Emoce mají velmi důležitou funkci ve vztahu a když se nemůžou projevit zdravým způsobem, to znamená, nejsou potlačené a ani nejsou destruktivně vyjadřované, tak když se mohou tím zdravým způsobem projevovat, tak zdravě podporují i naši sexualitu. Naopak potlačované emoce tlumí, eliminují, uzavírají, vypínají naši sexualitu. Takže emoce jsou velmi důležité. Když mluvím o sexualitě, pochopitelně se díváme i na intimní, sexuální život a tady musím říct, že ve společnosti máme takový hodně zredukovaný pohled na sex, který je o vzrušení, orgazmu, stimulaci. Je to takové prvoplánové dívání se na sexualitu, která málo kterému páru funguje dlouhodobě, tak abyste si i po několika desítkách společného života řekli, wow, je to mezi náma skvělý, je to šťavnatý, je to ještě lepší než na začátku. A přitom, když to vezmete se sexualitou za správný konec, tak si tohle můžete přesně říct. A žijete takovou sexualitu, která podporuje nejenom jakoby tu jiskru a potěšení a vzrušení, žijete takovou sexualitu, která velmi podporuje vaší duševní intimitu a současně i hladinu životní energie. A to opravdu stojí za to prozkoumat a k tomu nám naše společnost běžně nedává moc informací. Když tu máme sexualitu, emoce, mužsko-ženskou polaritu, která se taky stará o vášeň ve vztahu a o to, že se doplňujeme jeden druhého. A v neposlední řadě je to i komunikace, kde nám někdy chybí schopnost vyjadřovat, co prožívám, co potřebuju a často nám chybí i schopnost naslouchat tomu druhému. A tyhle věci, když se pospojují a poskládají k sobě, tak jedna se nádherně doplňuje s druhou a vytváří to i velmi krásný rámec, který vztahy léčí, uzdravuje a současně vytváří pevné pilíře pro další pokračování vztahu. Kdybyste si tohle chtěli projít a prožít, tak přesně tenhle systém využívám v kurzech pro páry. Jakou formou můžete do toho vstoupit? A jednak na mém webu denisapalečková.cz si můžete najít 3 klíče pro naplněný vztah, což je takový úvodní videoseriál, který vám ukáže 3 časově nenáročné kroky, jak můžete vztah třeba i znovu dosycovat. No a když se pak chcete vydat na hlubší cestu, tak je to nepochybně retreat pro páry, víkendový kurz, který můžete navštívit živě, anebo jednou za čas ho děláme i v online podobě. A pak je to online kurz Tajemství šťastného vztahu, který není vázaný na žádný konkrétní termín. Můžete do něj vstoupit kdykoliv, máte k němu přístup na 5 let, můžete se k němu znovu a znovu vracet a čerpat z něj. Tak to je párové téma. Jo? A opravdu chci říct, že je to systém, který funguje a že jsem potkala spoustu, ale spoustu dvojic, které byly opravdu i v situaci, že manželští poradci jim říkali, to nemá cenu, a jděte od sebe, nehodíte se k sobě, ale oni prostě nechtěli, protože kromě toho, že by bylo bolavé se od sebe odlučovat, tak oni spolu chtěli zůstat. A já vždycky říkám, že stojí za to vyzkoušet. Neříkám, že musíte za každou cenu zůstat spolu do konce života. Někdy je to vysvobození, že si najdete nový vztah, nového partnera. Ale celkově vnímám, že velmi mnoho párů jde od sebe, protože prostě neví, jak být spolu. A kdyby věděli, tak by spolu rádi zůstali. A tak doporučuji, dejte tomu alespoň půl roku, kdy za ten vztah bojujete
kdy některé věci ve vztahu měníte, kdy měníte svoji každodenní realitu a pak si po těch 6 měsících můžete znovu sednout a říct si, tak co, je to teď lepší než před půl rokem nebo ne. Ale je potřeba něco začít dělat jinak. Jo? Tak to je ta vztahová část a to je velmi důležitá část. A není to všechno a to je vlastně dobře, protože my se někdy nacházíme i v situaci, kdy partner řekne to, co bylo i popsáno v otázce. Partner nebo partnerka řeknou, hele, já nechci nic dělat, prostě vztah by měl běžet tak nějak od sebe, nemusíme se nic učit, nemusíme na tom pracovat, prostě buď je tam láska, nebo není, hotovo. A co mi kdo bude vykládat, jo? A to ještě neznamená, že ta druhá strana je špatný člověk a že byste se s ním měli hnedka rozvést. Ale pokud je opravdu uzavřený nebo uzavřená čemukoliv, a i když není, i když je otevřený, otevřená, jedete spolu na kurz pro páry, děláte partnerský témata, pracujete na tom spolu, i tak je dobrý, abyste se každý za sebe dívali i na vztah, který máte k sobě. A to zahrnuje životní seberealizaci, pocit vlastní hodnoty, zahrnuje to vztah k našim vlastním rodičům, k mámě a k tátovi, protože to velmi ovlivňuje, jak prožíváme ten život s partnerem nebo s partnerkou a velmi to ovlivňuje i jak přistupujeme k našim vlastním dětem. Takže máma, táta jsou klíčové osobnosti našeho života a když tam je ten vztah bolavý, narušený, přerušený, máme pocit nedocenění, neuznání, nepochopení, že nám kecají do života, a prožíváme vzhledem k tomu určitou hořkost nebo smutek, tak je velmi pravděpodobné, že tahle dynamika bude negativním způsobem zasahovat do našich partnerských vztahů, do vztahů s dětmi a tak dále. Proto je důležité vyléčit i ten vztah k rodičům, a to neznamená rodiče změnit, a někteří už ani nemůžete, protože rodiče třeba nežijí, ale žijí vaše vzpomínky na ně. Co je ale důležité a naprosto možné, je změnit svůj vlastní přístup k vlastním rodičům, získat na ně nový pohled a uzdravit to, co vás ve vztahu k ním bolelo. A to jde. To jde udělat krásně, i když to není vždycky jednoduché, i když ten proces může být bolavý a objevuje se při něm rezistence a spousta věcí se čistí, které vás bolí, ale vy opravdu můžete naprosto zásadním způsobem změnit vztah ke svým rodičům, i když na vás byli oškliví, i když vám v životě ubližovali, i když vás zraňovali, i když vás manipulovali a tak dále. No, musím říct, že jsem se setkala i s tak drsnýma životníma příběhama, že to nebylo, že jenom ten rodič je nějaký protivnej, nebo že na vás v něčem trošku tlačí. To opravdu byly velmi smutné příběhy, takový až jako, bych skoro řekla, jako psychologický tyranie, jo? Ale nepomůže vám, že budete na svý rodiče do konce života naštvaný, naopak. A ten klid a mír potřebujete najít v sobě. No a potom je to vztah, který máme sami k sobě, ke svému tělu, ke svému prožívání. A tady tušíte, že, já bych skoro řekla, že jsou to zejména ženy, které v této oblasti jsou takové citlivější a zranitelnější. Ženy u nás mají tendenci sami sebe zpochybňovat svoji hodnotu, zpochybňovat, co dovedou, zpochybňovat, jestli to, co dělají, je dost dobré, jestli jsou dost dobré v práci, jestli jsou dost dobré maminky, jestli jsou dost dobré v domácnosti. Některé ženy si dělají hlavu, jestli dost dobře uvařily, nebo jestli dost dobře mají uklizeno. A kladou na sebe obrovský tlak a odvádí svoji hodnotu z toho, jak oni si myslí, že se na ně dívají ostatní. Jo? Jakože to, co jsem předvedla, je to dost dobrý? To, jak vypadám, je to dost dobrý? To, co dělám, je to dost dobrý? A české a slovenské ženy mají obrovskou sílu tady sami sebe zpochybňovat a vlastně sami sobě brát pevnou půdu pod nohama. No a pokud k sobě máme tenhle přístup, že sami sebe nedokážeme ocenit a podpořit, tak vemte jed na to, že tohle dělá obrovskou škodu v našich partnerských vztazích. Protože ten muž, on nemůže tenhle obrovský hlad po uznání, lásce, pochopení, on to nemůže dosytit, pokud my něco nezměníme uvnitř sebe. Jo? My potřebujeme tu lásku, citlivost,
Vnímavost vůči sobě nastavit v první řadě sami v sobě. Vůči sobě. A tohle je proces, který není ani o tom, že bychom se toho nějak dopracovali. Je to spíš proces, kdy my odkládáme to, co k tomu pocitu vnitřní výživy, uvolnění, laskavosti vůči sobě patří. Protože já věřím tomu, že přesně tak jsme se na svět narodili. Jako nádherné bytosti, plné lásky a plné sebevědomí. No a až v průběhu života, skrze různé události a právě třeba i negativní vlivy z okolí, jsme začali sami sebe zpochybňovat. Ale jsme to zase my sami, kdo tenhle proces má ve svých rukou a v jakémkoliv bodě našeho života tuhle dynamiku můžeme zvrátit a zlepšit. A úplně změnit způsob, jakým vnímáme sebe, kde je pak víc laskavosti, citu vůči sobě, jemnosti vůči sobě. Vyústí to v to, že dokážeme s klidem vnímat svoje pocity, zasadit se o své potřeby, že nemáme potřebu bojovat a ohrazovat se. A že se neuzavíráme vůči toku lásky, který k nám pak od druhých může mnohem lépe proudit. Dokonce i tak, že se vlastně změní naše energetické pole a my najednou přitahujeme úplně jiné věci. My přitahujeme jiný typ interakce, my přitahujeme jiná slova, my přitahujeme jiný typ pozornosti. A já například, pokud budu mít nedobrý vztah k sobě, budu vůči sobě kritická, budu sama v sobě napjatá, tak je dost možné, a je to v podstatě jisté, že dříve nebo později Budu i od partnera zažívat, že on mě dost nevnímá, nebo budu mít pocit, že mě kritizuje, nebo budu mít pocit, že mě přehlíží a tak dále. A je to spíš jednak moje projekce na něj, ale současně je to i moje energetické pole, které lásku nepřivolává, ale odpuzuje. A tohle je tak důležité vědět, protože my často hledáme to vyústění v nějakých strategiích, jako tak, co mám dělat jinak, co mám říkat jinak, a hledáme ty postupy. Ale to jádro je ve změně vnitřního prožívání. A opravdu, jako žena hledáš uvolnění, něžnost vůči sobě, laskavost vůči sobě. A samozřejmě pro mnoho žen, když se tohle řekne, tak když řeknou, no tak to já nevím, to mám vakuum, jako jak se to dělá, jako nějaká laskavost a jemnost vůči sobě, já vlastně neznám, nevím, jaký je to pocit. Ale i v tom vaku ten pocit lze vytvořit postupně, protože my jako lidi máme tvořivou sílu a dokážeme vytvořit i to, co jsme nikdy nezažili dříve. A já právě tady s tím tématem, to je z mého pohledu naprosto klíčové centrální téma, co se týká žen. A mám i k tomu vytvořený program, online program, kde ženy vedu přesně k tomu, aby se dokázaly uvolnit v sobě, aby zažívaly životní spokojenost bez toho, aby seděly všechny podmínky, jakože bez důvodu. Aby se probouzeli s příjemným pocitem, aby věděli a prožívali, že k ním proudí láska a aby zůstávali v klidu, i když třeba ostatní lidé jejich života v klidu nejsou, protože jsou ukotvené ve svém vlastním zdroji. Ten kurz, o kterém mluvím, se jmenuje Láska je tvůj zdroj. A kdybych měla kouzelnou hůlku, tak bych tímhle kurzem provedla ženy a dívky po celém světě. Minimálně po tom moderním světě, kde tolik v našem ženství bylo nějakým způsobem zraněno a je bolavé. Je to kurz, kde uzdravujete vztah ke své mamince, kde uzdravujete vztah k sobě, ke svému tělu, ke svému prožívání a kde osvobozujete i svou tvořivost a seberealizaci. Pokud tohle slyšíte poprvé nebo pořádně ještě nevíte, co to je, ze srdce vás zvu do kurzu, nebo pokud tohle posloucháš jako muž a napadá tě nějaká žena v tvém životě, a to může být i tvoje máma, to může být i tvoje 70-letá máma, to může být sestra, to může být kdokoliv, kdo vnímá, že s tímhle tématem by potřeboval pracovat, tak děkuji za doporučení a ze srdce zvu do kurzu Láska je tvůj zdroj.
A v době, kdy natáčím tohle video, tak je to i aktuální, protože já tenhle kurz jednou za rok živě provázím a tenhle okamžik nastává 3.3., takže od 3. března budu na měsíc, ono je to v praxi o něco déle než měsíc, takže provázím a podporuji, když pracuji s těmi tématy, které v kurzu máme. Odpovídám na jejich otázky a zažíváme velkou, krásnou skupinovou synergii a vzájemnou podporu. Takže je to právě teď, kdy otevírám brány tohoto kurzu pro letošní rok a o to důrazněji a chci ze srdce ženy pozvat, aby se staly součástí, protože vím, že je to zkušenost, která změnila životy tisícům žen naprosto zásadním způsobem. A je to, jak když se na něco jako rozpomeneš, jak když se navrátíš k tomu zdroji. Proto se ten kurz jmenuje Láska je tvůj zdroj. Thank you.